Tradiční svátky jara připadly v letošním kalendáři na toto pondělí. Nejstarší křesťanský svátek Velikonoce opět vylákal do ulic starší i mladší muže, aby podle neměnného zvyku navštívili ženy a předali jim vitalitu a energii z mladého vrbového proutí. My jsme se byli s kamerou podívat do Libhoště. Pondělí po 8 hodině ráno. Ospalými ulicemi Libhoště začínají procházet nebo projíždět na bicyklu první skupiny koledníků. Ne všude jsou lidé doma, většinou se ale chlapci štědré pomlásky dočkají. Tak jo, kluci, moc vám děkuju, budu zdravá, tak rozdám vám. I když organizované výpravy koledníků v Libhošti nepořádají, tradici Velikonoc zde drží hlavně školní děti. Z rodiny, to jsou moji dva bratranci a tohle je kamarád. Obcházíme Libhošť všude dokola, rodiny, kamarádky, spolužáky, jak se dá. Patří to ke zvykům a vždycky taková návštěva potěší. Nejvíc chodí malé děti a potom úplně ti dospělí, ale ti už chodí většinou až odpoledne. Velikonoční pomláska má za úkol přinést sílu z mladého proutí vyšlehané ženě. V Libhošti jich teď bude plná obec. Zapojili se i ti nejmenší. Mluv tu básničku, jak to umíš. A jdem honem, to je tu po, radě zdravá. Tak. Koho už jste dneska vyšmigrustovali? Řekni maminku. Potom jsme jeli na babičku Lidku. Teď jsme byli na babičku Věrku. Ta byli tady u kostela, že? No a teď jsme se tady stavili na tetu Marťu. Velikonoce se neobejdou také bez výzdoby nebo tradičních symbolů v podobě vajíček nebo beránků.